Na zdravíčky, tady Cruiser.cz, vítejte při hře Supermarket Simulator. Dneska začneme stavět náš obchod. Tak jo, pojďme se na to vrhnout. Bohužel to točím znova, jelikož jsem zjistil, že co se nestalo, no, já to točil ve špatné kvalitě. Takhle posuneme sem, já se první rovnou připravím ten obchod. Bohužel začnu úplně od začátku a to mi věřte, já jsem natočil v jeden den asi 5 nebo 6 dílů, takže mi to trošičku štve. Oho, OK, nakoupíme si. Vezmeme oleje, vezmeme toto, máme $50. No. Tak, joj. Když toto, počkejte, takhle, to nejdražší odeberu, to jsou oleje, no tak ani tak mi to vychází. Takže znova, vezmeme oleje, vezmeme tohle, to už vůbec, to už taky ne. Takže odeberem, tak, zbývá nám $8. Oj. Tak. Pěkně vybalíme. Ale to aj naceníme. Jak to vybalíme. Tady dáme oleje. Takhle. Tady bychom mohli dát těstoviny. Šupnanou už otevřít rovnou. Takže 4,8. Když dojdou ti lidi, tak bude chvilku asi trvat. 3,1. Kurně. Tovo a oleje dáme 4,4. Tak, nice. Pojď uvnitř, máme otevřené. Tak, hele, tam. Tady už jde. Určitě pojde k nám. Ta paní pojde k nám. Doufám. Pokud ne, tak to bude problém. No, tak jde. Tady pan by mohl taky. Cukr. Nic víc. No paní. Teda. 48. No, dobrá. Co vy, pane? Co vy? Co tam koupíte? Olej? Jo, jeden olej. Pan bere. Tam za 2 věci. Ale jakože jak se začínat musí? To všichni kartou. To se mi zatím jako nepodařilo, že by první zákazníci platili vždycky kartou. Zatím 3. Vždycky tam bylo minimálně 1 nebo 2, co mezi těma prvníma třema zaplatili hotově. Když jsem to testoval. Já jsem to testoval na nečisto vlastně tu hru. A pak jsem to šel točit a co jsem točil blbě jako. Jako oši, ani jeden. Tady ten pán půjde. A i ten pán za ním. Podle mě jo. Vždycky jak jsou takhle blízko, tak podle mě oni chodí do toho obchodu, jak jsou tady tak dál, tak ne. Ale zase mám jedna věc. Drž krešle. Cukr. 4,8, jasný, díky. Čule. Jako 5 zákazníků a načát na platba kartu, jo. To je hotově. To čumím. Kolik máme? $34. Koupíme chleba. A cukr. Tak. Už jdu. Olíček. Dobrý chlapči. Díky. Zase příště. Ten chleba. A rychle ho tam dáme. Tak cena. 3,9. No, to je velmi pěkná. Žijdu, pane. Já mám cukr. A první cash. 15,2. To celá dost. Jakože chtěl spíš vám rozměnit, ne?
Tak, to vyskládáme taky rovnou vedle toho. Jej, chleba nic, paní? Budete tu dělat kuři na oleji? Nebo budete hranolky ve fritéze? To bych si taky. Musím posunout. Snažím, aby se o co chodí. Ty chleba zatím nikdo. Oleje se berou, cukry se berou hodně. Vážně to překvapuje. O, má přesně, šikovná. Kokosová šíkeč. Tak, nasle. Kartou, příště kartou. Chleba, ne chleba. No ty jsi šikovnej. Šup. $7, přesně. Ty jo, to je pěkný. Už máme 11 zákazníků z 25. Musíme splnit 25, prostě víte jak. Máme dost peněz, takže koupíme, co chybí o to nej, ano. Zbylo na $3. Tak to žádná sláva. Šup, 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 šup. Ožidu paní, nebojte. Ty jo, 5,9. To procent zisku, to je pěkný. $5. To je dobrý, jak to takhle vychází a přesně jako. Že nemusí člověk dávat ty centy aspoň. Takže jsme na to. Cukr dost, ale tak tež ještě pandány, tak tež. No, máme tu čokapik. Teď jsou. Jenom jeden. Kde jsou ostatní? Kde mají zbytek? Co to vzal? Cukr, pandány, no žádná sláva. Tak, tady máš zpátky. A příště kartu. Teď tu byl. Ošany. Hovado. Rožneme si. Protože vůbec něco připojit do toho. Asi ne. Čukapík. Děláš si prdel. Holy shit. Jako na nejsou banka. Chci do banky rozměnit. Ne tady. O, budem moci objednat panzány. O, nekecej. Ty vole. O, rybák, mrtvola. Anarchitečka. Jako fakt vypadá hrozně ta baba. Objednáme panzány. Máme peněz a i olej. Židu, židu pane. O, vy máte rád, máte děti asi, že? Tak pro vás určitě. Ty čukapiky. Šup doplníme. Tak. A rychle olej. Paní už jdu, už jdu. Nebojte, jenom to vyhodím, a to jiný bordel. No, podívejte si, no. A, hotovost, 70 centů. Bylo docela rychlý, paní. Hej, to tohtu. Tam se mi zdá, že jsou sklady. Plus tady. No, budeme, co tam je. Tady je storage. A to nevím teda, jestli kancelář? Nevím. Ale rád to zjistím. OK, máme tu kompletní den dneska za sebou. Jak jsme na tom s penězma? Jsme minus 6,6 v profitu. Ale ano, nakoupili jsme na konci dne ještě. Takže podle mě velmi dobré. Otevřeme rovnou. Máme nový den, druhý. Všechno máme napěchováno. Plno. A myslím, že to půjde. Tak jo. Tady nemáme ty lidi. Tady kde jsou? Dalo otevřít to pěkné auto. Měl jsem myslel, že jsem takhle šel. Čumí na auto. Pršel zádama. Zákazník. A people so. A já furt. Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? První? Druhý? Nice. No, vy jste se asi pohádali, že když jdete tady od sebe daleko. No jo, no. Myslí čokapik. 9.
Já mám chleba. Ale tak jako. Aspoň budeme mít nějaký cash. Aspoň nějaký, jo. Máme 53 dolarů a 20 centů. Žádná sláva. Tak. 4.4. Je škoda, a pokud tady někdo je, kdo tu hru hrajete, je nějaká možnost, prostě abych si vydal tuto jednu věc, to pan zajímá, třeba hodil to jinde. Já jsem to nenašel, teda nezjistil, jakoby, a když jsem to minule, když jsem to tak jako točil, tak jako, to mě to úplně sralo, jakože tohle prostě nejde vybrat a dát třeba jinam, nebo do krabice. Tohle nechápu, protože tak nemají. O, jedny panzány, druhé panzány. Možná byla i cukr, nevím. Ne, tak, pane, vy jste šikovný. Nice, je to tam. Taky čokapik, taky hotově. Ty kokos. To jsem banka. A ven. A už máme 78,7 dolarů. Tak, děláme. Co budeme potřebovat? Panzany a čokapiky. Čokapiky. Panzany. Prosím. Musíme zase na, skoro na mizině. To je hrozné. To dopadá. Čup. Dáme sem. Doplníme. Sem. Čokapík. Pizzerová, ty věd. Jo, ale to mám rád, když vedmu celou krabicu a prostě mám dvě místa, kam to dám. Jo, ale to nemusím furt. Jak šašek. Na skle. Přijďte zas. Nakoupit ve velkém, ale. Mě to někdo koupil dvě tyhle, to by byla bomba. Všechno by vykoupili. Dva chleby, paní, jenom. No, 20 centů. No. Nevím, odkud máte ty, ale jako z těchto hadrech tu moc nechoďte, hlavně ne večer. Víte, co by to mohlo být. Inu, další zákazník, další zákazník. Dneska už chodí já. Ale beru málo. Co ty? Dva vole, co s tím chceš dělat, chlape? Aha, ty jsi chtěl rozměnit. Ty víš, že si tady už stěžuju, že? A tady tyhle lidi. No, není se čemu divit, že si tak stěžuju. Jako. Takže. Chlapy zatím máme, cukry máme. No máme. Bombička. Paní, pojďte nakoupit ve velkém stylu. Pane, pojďte taky. Šup. Jenom pan Zány. Jako ženská. Aha. Jenom cukr. To mají do čaje nebo kam? Je to tak chlapy. Takou víc. Víc. Oni fakt jsou tady hodně ekonomii. Máme kartu, konečně, 10,3. No paní, tak jakože dobré. Budu mít na nájem, počkejte, nemám pětí na nějaký nájem. Oh, herdek, dnes, tady křížek. Management, byl, a ještě ne, ještě nic zaplatím, super her. Já že jsem ekonomii. Já to nemám peníze. Musím koupit jednu licenci. Že stojí ta licence, moc bylo docela drahý, no 200 dolarů, na to nemám. Vlastně, mám. Užil, pane. Tak. Šup. Nádhera. Kartu, 3,9. OK. Ne, tady rožnu, nebojte. Už ho tam vidíte líp, že to jsem mohl dělat dřív a nakoupil by se třeba za víc. Já vím, pane. Zase příště. No, pojďme hoši.
Jsou $200. Nebo si budu muset půjčit. No. Jako. Teď to za zváženou. Půjčit nebo nepůjčit. A hned rozšířit. To si nechám na další díl. Jo. Jo, 12,7. To je dobrý. Škulnej chlapec. Máme $113,8. Jakože, to není moc velký úspěch, ale zároveň je to obrovský úspěch, protože jako, máme prachy. Máme potřeba chleba. A i cukry. Takž. 13,8. Chleba a cukr. Jde zase. Já si můžu nakoupit. Zase to bude špatné. Ježiš, paní. Kdy se to nabrala? Těch pandány. Jeníčko, kdy to je pro vás, tam vy nemáte děti, to jde vidět. Klača do dejnita. Trošičku. $1. Naschle. Dáme zavřít obchod. Doplníme zásoby. Pojďte. To máme připravené. Počkat. Já to neměl mouku celou dobu. To mě... No fakt, že ne. Oh my god. Jak to, že jsem tam neměl mouku? Tak stane se. Tak dáme si konec dne a uvidíme, jak to vypadá. $76 jsme v plusu, to je nádherné. OK, dáme fajn. Uvidíme se u dalšího dílu, díky moc všem, dejte lajček, odběr, komentář, zvoneček a nezapomeňte to sledovat. Tak jo, zatím čau.